Ahoj fošáci, jmenuji se Michal Kabeláč a mám pro vás další výzvu. A tentokrát to bude výzva s míčem. O co půjde? Je to celkem jednoduchý. Položíme míč na zem a naším cílem je míč nohou dostat do svých rukou, z ruky ho vyhodit do vzduchu a špičkou zpracovat. Pro ty starší z vás to bude trošku těžší. Opět vyhodíme do rukou míč nohou, vyhodíme do vzduchu za sebe a zpracováváme špičkou. Naším úkolem je tohle stihnout co nejvíckrát během daného časového intervalu. Tak jdeme na to. Dva, jedna, start.